Přeji vám krásné, leč smutné odpoledne, vážení přátelé. Začneme zprávou, která je opravdu velmi smutná. A to je ta, že umřela Hanka Zagorová. Všichni jsme ji znali, samozřejmě známe notoricky její písničky. Všichni si vzpomeneme na to, jakým způsobem ji záviděl Milouš Jakeš, její peníze, protože byla krásná, byla slavná, byla žádaná. A bohužel zesnula, ať její zem lehká, a pozůstalým upřímnou soustrast. Další zpráva je z Ruska, z ruskofinské hranice, kde hoří plyn, miliardy kubíků plynu úplně na prázdno, a je to dáno tím, aby samozřejmě Rusko ukázalo to, že když teda Unie nechce ten plyn, tak oni si mohou dovolit jim takto plýtvat, protože nic jiného než demonstrativní ukázka to není, protože pochybuju o tom, že by ta chyba byla na technické straně. To ne, to určitě ne. Spíš to dělají právě tady z toho důvodu, aby popíchli Evropskou unii. Tak umíte si to představit, že tam hoří, ty fotky jsou úplně fantastní, jak tam hoří ten plyn, a my tady budeme mrznout jako v zimě. Takže přátelé, to je úplně jako jednoduché, k tomu není co dodat. A v podstatě další zprávy si necháme na později. Krásný zbytek dne.